Tak, dobrý den, já vás tady vítám při naším dalším webináři se mnou s Kateřinou Machovou a s Ondřejem Šabatou. Dobrý den. Dnešní téma webináře je, jak si ušetřit čas a práci pomocí automatizace. Proč automatizovat? Tohle je asi ta úplně nejzákladnější otázka, na kterou si musíte v první řadě odpovědět. Je to zrychlení práce, pokud si nastavíte určité úkony, které děláte pravidelně a zbytečně se opakují, vlastně zatěžují vás časově, zrychlíte si tím práci, ubyde vám těch opakujících se úkonů a tím pádem vlastně máte víc času na ten opravdový biznis, protože když nestrávíte každodenní rutinou 10 hodin, ale jen třeba hodinu, tak těch zbývajících 9 hodin můžete využít právě k oslovování nových zákazníků, k péči o ně, k rozvíjení sebe sama a zároveň tak lépe využijete IT administrátory na důležitější pracovní úkony. Můžou vám například napsat skript, kterým vylepšíte ještě víc svoji vlastní automatizaci a tím pádem taky budete mít spokojenější zákazníky, kteří si to mezi sebou snad řeknou a tím pádem přivedou i další. Tady vidíte takovou malou statistiku od Enablu. Podle jejich průzkumu je 39% času techniků stráveno pouze na opakujících se úkolech. To prostřední číslo vám ukazuje, že když přidáváte nového zákazníka, zabere to v průměru 114 hodin, pokud to neděláte automaticky a standardizovaně, pardon. A to tak, aby to bylo v souladu se všemi předpisy. No a to ošklivé velké číslo na pravé straně je průměr, kolik vás stojí přidání nového zákazníka od začátku. Myslím tím od nastavení počítačů až po cloudové služby. Z mojí strany je to prozatím všechno. Já teda předávám slovo Ondřejovi, technickému guru, a on vám už k tomu ukáže a řekne spoustu dalších věcí. Tak já se budu věnovat primárně tomu, jak automatizovat, a konkrétně si pak ukážeme příklady v Insight RMMku, ale postup je všeobecně dost podobný, ať už používáte jakýkoliv nástroj. A začátkem je vždycky nějaký skript. Když chcete nějakou úlohu automatizovat, musíte říct, co se má dít, a samozřejmě skript je prakticky jediná cesta k tomu. Máte různé možnosti, kde ten skript vezmete, buď si ho můžete sami ručně napsat od poznámkového bloku po nějaké IDEčko. Můžete také použít předpřipravené skripty, pokud používáte třeba to RMMko, máte tam spoustu možností, jsou tam předpřipravené tásky od instalace softwaru, počištění dočasných souborů. Pak samozřejmě, pokud tam nenajdete, co potřebujete a nechce se vám skript od začátku psát, můžete použít Automation Cookbook, což je knihovna skriptů od Enablu. Napravo máte QR-ko, které si můžete načíst a podívat se na tu stránku, případně máte nad ním adresu, kam odkazuje. A poslední možnost pak je Automation Manager, což je nástroj, přes který si ty skripty můžete vytvářet v grafickém rozhraní, kde jenom přetáhnete funkční bloky. Je tam minimum psaní, dopíšete nějaké poznámky, funkční parametry, ale většina toho je opravdu na naklikání. A nakonec ty skripty samozřejmě uložíte a do toho RMMka nebo Encentrálu se importujete. U RMMka je to přes Script Manager, u Encentrálu je to v konfiguraci. A teď se podíváme na ten Automation Manager. Tady máte screenshot, jak to zhruba vypadá. Máte tam rozhraní na přitahování těch objektů, sestavíte si je pod sebe, vyberete, co přesně mají dělat. A nalevo máte panel, kde můžete vyhledávat. Pokud potřebujete navázat nějakou závislost, že výstup jednoho funkčního bloku bude vstupním parametrem pro druhý, tak tam máte hezké ikonky toho řetězu, abyste zavedli ty linky. A opět jenom naklikáte, takže nehrozí, že se ukliknete a nebude vám kvůli tomu fungovat nějaká podmínka. A je tam opravdu skoro všechno od základních funkcí přes body obnovy Windowsů a zprávy Active Directory, třeba po zprávu VMware.
A teď si můžeme ukázat, jak to v praxi vypadá. Tady byste měli vidět ten policy builder. A máte tady zrovna rozdělaný skript, který zapne možnost bodů obnovy, vyberete jenom, pro kterou jednotku to bude, a pak vytvoří restore point, což znamená, že pokud se budu chystat udělat nějakou velkou změnu v konfiguraci, můžu si vytvořit na Windowsích strojích bod obnovy a pokud se něco nepovede, tak se k němu snadno vrátit. Skript si pak můžu uložit. A pokud bych chtěl cokoliv jiného, tady vidíte, co tam zhruba všechno je k dispozici. Už třeba pod tím file managementem můžete kontrolovat hashe, komprimovat, v podstatě vytvářet, co potřebujete. Je tady samozřejmě i podpora příkazů pro Hyper-V, můžete si třeba dělat snapshoty, opět to tím skriptem můžete snadno automatizovat. Jsou tu možnosti i pro EES a cokoliv dalšího, co by vás napadlo. A jakmile si ten skript uložíte, tak si ukážeme, jak to vypadá v RMMku. Tam máte hnedka v settings Script Manager. Když si dáte nový, tak dole vyberete soubor. Dáte si k němu nějaký popis, název, poznámky k využití, timeout, čili kolik času má ten skript na spuštění. A pak si vyberete, jestli to je kontrola nebo automatizovaný úkon a pro jaké operační systémy jde použít. Tady už mám nějaké skripty připravené, je tady integrace s Acronisem, mám tady připravenou daily maintenance a mám tady skript na opravu problémů s tiskem. Ty poslední dva jsou právě z toho cookbooku, takhle nějak to vypadá. Tady hnedka nahoře vidíte ten daily maintenance, můžu si ho rozkliknout a podívat se na popis. U něj vidím, co dělá, čili zapne user access control, vyčistí DNS cache, povolím PowerShell, abych na něj mohl spouštět něco vzdáleně, vypne RDPčko, vypne automatické spouštění z USBček a z CDček a pár dalších věcí, včetně třeba smazání dočasných souborů. A to je poměrně praktická věc, ale samozřejmě je to skript, který pravděpodobně budu chtít denně. Takže jsou dvě možnosti. Buď si vyberu konkrétní zařízení, a přepnu si na tasks, dám add automated task, vyberu si tady daily maintenance ze skriptu, co tu mám, a jakmile ho přidám, tak vyberu, jestli chci nebo nechci zapnout nebo vypnout RDPčko. A všechny tyhle vstupní parametry si můžete v tom Automation Manageru nastavit, takže po uploadu se vám pak zobrazí takhle v grafickém rozhraní. Můžu si tady dát popis, takže dám třeba denní. Samozřejmě to nechci spouštět každý den ručně, takže tady si můžu vybrat, jak často to bude probíhat. V tomhle případě jednou denně. A v sobotu a v neděli pravděpodobně nikdo nebude u toho počítače, takže to nepotřebuju. A dám si třeba 6.30 ráno. A pokud by v 6.30 ráno ještě nikdo neměl zapnutý počítač, tak můžu dát, aby se ten úkol provedl hnedka, jak to bude možné, pokud se mine ten plánovaný čas. A dám finish. A to je v podstatě celé nastavení, co tady potřebuju. A pak samozřejmě můžou být úkoly, které je potřeba dělat často. Bylo by lepší mít je k dispozici na dvě kliknutí, ale často vyžadují třeba vzdálené připojení a nějak víc práce. A opět příkladem může být to, že někomu nepůjde tisk, takže se podívám do knihovny, dám si tady do vyhledávání tiskárna a podívám se, co je tu k dispozici. Tady je skript na vyčištění fronty,
A tady je druhý, to je ten, který jsem se rozhodl použít já potom, co jsem si je přečetl, jednoduše proto, že kromě toho, že restartuje Printspooler službu, tak i vyčistí tu složku, kam se ukládá fronta a restartuje službu. Takže by měl spravit většinu problému. A pak jednoduše, pokud si vyberu počítač, kde mi někdo nahlásí, že je problém, tak dám task, run a vyberu, který chci. V tomhle případě to bude ten reset tiskárny. A pak tu jsou další možnosti, jak automatizovat. Samozřejmě kromě toho, že si tady přidám ty úkoly, můžu je taky přidat hromadně. To budu dělat pomocí monitorovacích šablon. A nejdřív si tu šablonu musím připravit, takže tady třeba mám šablonu na Acronis Protect, kde se přidávají všechny skripty pro integraci, ale můžu si přidat novou šablonu. Nějak si pojmenuju, jestli tam budou zapnuté kontroly, vyberu, jak často budou probíhat, dám si třeba po 15 minutách, v jaký čas bude probíhat denní kontrola a pak si tady můžu přidat vlastní kontroly podle toho, co budu chtít, anebo automatizované úkoly. V tomhle případě si tam přidám třeba tu denní údržbu. Opět si můžu projít stejné nastavení a jakmile bych si tu šablonu dodělal, tím se teďka nebudeme zabývat celým procesem, tak si zvolím New Device Installation Settings, vyberu pracovní stanice, pro jakého zákazníka to je, a vyberu tu šablonu. A když vyberu šablonu, můžu tady ještě zakliknout, jestli chci, aby ten agent zkontroloval, co všechno je potřeba monitorovat na tom stroji, a jakmile nainstaluju agenta, který je pro toho daného zákazníka, tak tam budou všechny ty kontroly a úlohy, které si nastavím. A na ty monitorovací kontroly pak můžu navázat další úkony, takže tady, když vyberu kontrolu volného místa na disku C, jakmile tam bude méně než 10%, vím, že mi denně vyprazňuje dočasné soubory, takže jakmile by kontrola selhala, dám přiřadit úkol po dokončení editu monitorovací šablony a v tomto případě budu chtít vysypat koš. A pokud mi pak nějaký z těch počítačů nahlásí, že není místo na disku, budu vědět, že to není dočasnými soubory a že to není tím, že by měl uživatel 50 GB souborů v koši. A to jsou tedy zhruba ty hlavní způsoby, jak můžu automatizovat, buď v návaznosti na nějakou kontrolu, pravidelně nebo ručně, pokud někdo nahlásí problém, tak jenom cvaknu na tasks a run. A teď se přepneme zpět do prezentace. A ještě zmíním ve zkratce novinku od Enablu, to je Cloud User Hub. A protože pokud by vám nestačila automatizace jenom na pracovních stanicích a serverech, ale budete potřebovat i trošku zjednodušit správu nějakých cloudových účtů, tak ten Cloud User Hub slouží přesně k tomu. Umožní vám nějakou standardizaci a automatizaci správy Microsoft 365, což znamená, že pokud budete potřebovat přidávat nové účty, nemusíte to dělat ručně, ale můžete třeba přiřadit omezený přístup přímo někomu od zákazníka, on si pak přidá účet, a jakmile to udělá, tak se vám nasadí nějaká standardní šablona toho, kam ten uživatel bude mít přístup, jaké služby budou mít k dispozici a veškeré takové standardní nastavení. Můžete tam nastavit různé úrovně přístupových oprávnění od toho zákazníka, který si třeba může jenom přidat uživatelský účet pro nového zaměstnance, až po nějakou kompletní správu, kterou budete samozřejmě využívat primárně vy. A můžete si tam třeba nastavit šablony pro přidávání a odebírání uživatelů. Takže víceméně na pár kliknutí dáte přidat nebo odebrat a všechno ostatní už se provede samo. Máte tam k dispozici i nějaké reporty, analýzy využití a export pro snadnou fakturaci, takže nemusíte ze zprávy Microsoft 365 tahat údaje pro jednotlivé zákazníky ručně.
A to je za mě asi vše. Pokud by vás zajímalo cokoliv dalšího, můžete psát otázky do chatu. A než nějaké dotazy budou, tak vám tady dáme ještě druhou možnost. Na začátku jste měli QR-ka na možnost schůzky přímo s námi online, ale můžete se s námi potkat i osobně. 6. a 11. října budeme mít Zebra Cyber Roadshow. Opět tam máte QR-ko na stránku, kde se můžete registrovat a můžete se k nám přidat. Dáme teda ještě minutku, pokud by byl nějaký dotaz. Tak, protože zatím nepřišel žádný dotaz, tak my se tady s kolegou s vámi asi rozloučíme. Ještě jednou tady před sebou máte naší pozvánku na letošní Zebra Cyber Roadshow. Odkaz na přihlášení a registraci vám samozřejmě zašlo společně se záznamem našeho webináře. Myslím si, že zítra můžete očekávat. A pokud byste měli přece jenom nějaké dodatečné dotazy, dnes mi to opravdu jde, nějaké dodatečné dotazy, kontakty na mě i na kolegu naleznete v mém e-mailu. My vám tady děkujeme, že jste se k nám dnes opět připojili a já vám přeju pěkný zbytek dne.